srdce buribníka, tam, kde se Anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku, a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný snílek, a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, bez krase z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený v saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Dobrý den. Dneska si řekneme něco o forpasovnících. Řekl jsem cizí slovo. Forpas, to je vlastně háček s vlascem navázaný, který je zakončený buď smyčkou nebo normálně vlascem a je v něčem uložený. Normálně háčku, na který navážeme vlasec, se říká návazec, takže správně česky by mělo znít zásobník návazců, ale ve slangu se tomu říká forpasovník. Aby jsme věděli, o čem mluvíme. Háček a na druhém konci smyčka. Tomu se říká forpas. Řekl jsem správně česky. Na začátku bych chtěl něco malého uvést na správnou míru. Krásné české slovo nicméně. Zapnete si televizi, hlasatel řekne nicméně. Vemete noviny, pustíte si nějakýho redaktora nebo něco a všichni nicméně. Je to úplně nesmysl, nicméně. To není ani nic, ani mý. Takže jsem se rozhodl, že budu říkat slovíčko nic více. Je to úplně stejná blbost jako nicméně, ale ještě se to nepoužívá. Takže nic více si dneska řekneme něco o forpasovnících. Skončila výstava a my jsme byli velice potěšeni. Chodilo za náma strašná spousta lidí, kteří nám děkovali za videa, které točíme. My moc děkujeme. Já vím, většinou to byli neznámí lidi, podávali nám ruku a byli rádi, že takové věci točíme. My jsme samozřejmě rádi a budeme točit dál. Bohužel se našli i tací, kteří říkali třeba takové věci, abych se ostříhal a oholil. Takže vidíte reakci. Ostříhal jsem se a oholil. Ale budu si to točit, jak budu chtít. Dnešní díl určitě nebude o tom, jak se váže háček nebo jak se dělá smyčka. To už jsme se učili v jiných dílech a tomu se věnovat nebudeme. Pro nás je důležitý ten navázaný háček s tou smyčkou nějak uložit. To znamená, tento forpas, samozřejmě slangově řečeno, někam uložíme. Když se vrátím k historii forpasovníků, forpasovník je vlastně zásobník návazců. Je jedno, jestli je velký, tenkej, tlustej, dlouhej. Každý ten člověk, který ten forpasovník, který zásobník návazců používá, ho má k nějakému účelu. Člověk, který půjde podél vody a jde jenom ve vestě, tak potřebuje malej, tenkej, aby se mu vešel do kapsy u vesty. Člověk, který sedí na bedně, třeba u vody, a má sebou 1000 gramů, tak je mu úplně jedno, že veme takovouhle velkou věc a strčí do té tašky. Je mu to úplně jedno. Takže je to jenom o tom použití a samozřejmě jiní používají plavačkáři, jiní fídraři, jiní kapraři. Kapraři používají zásobníky, které jsou úplně na jiném principu. Tam většinou je podvaz. Podvaz znamená, že si tam dá kuličku nebo peletu a zahákne to do navázaného úplně jiného forpasovníku, tedy krabička, která je zásobník návazců. Chtěl bych něco o těch forpasovnicích říct. Samozřejmě vyvíjeli se, jak šel čas, a mám tady pro vás i takovou raritu historickou, protože chytám nějaký pátek a ukážu vám třeba, jak vypadaly forpasovníky dřív. Možná, že to ještě někdo používá. Kartičky, do kterých jsou zapíchané špendlíky a na konci je navázaný háček. Důležitá věc, aby tam bylo průměr toho vlasce. Dobrý je psát i datum, tady jsem ho třeba nenapsal, ale vidíte. 12 vlasec, 10 háček. A takhle je máte, vy jenom vyndáte kartičku, to je jedno třeba tuhle, vyndáte si háček a chytáte, což je perfektní věc. Teď se jenom řekneme, proč je důležitý, aby všechny ty háčky byly stejný, stejně dlouhý. Představte si, že chytáte plavačku, máte vyváženou udici, to znamená splávek, broky, dole máte návazec a chytáte.
Hrozně dlouhou dobu vám dalo seřídit si tu udici, tedy vyvážit si ten splávek, dát tam broky, všechno. Vemte si, že chytáte, je tam nějaká váska nebo větší ryba, utrhnete. Než vyvemete, navážete háček, který bude jinak dlouhý, a než to zase seřídíte, to chvilku trvá. A to hejno těch ryb, který se tam pracně dostali, vám odjede. Pokud to máte v nějakém tom forpasovníku, stejný, všechno stejně dlouhý, pak je tam velikánská výhoda, a to znamená, že vy jenom vemete, smyčka, protáhnete, 3 vteřiny, chytáte dál. To je ten důvod proč. A když už jsme u toho, proč vlastně používat forpasovníky. Na snadě je nic více. Jde jenom o to, že představte si, že třeba teď je venku mínus, hodně mínus. Já byl včera na rybách, bylo mínus 9. A vázat zmrzlou rukou na vazec je strašně pracný. Takhle vemete jenom forpasovník, uděláte cvak, háček, probíknete, chytáte dál. Úplně stejná situace, představte si, že jste někde, kde potřebujete rychle navázat. Nebo potřebujete ty háčky mít uložený. Nemáte čas vázat. Nebo zkrátka nechce se vám vázat. Máte zmrzlý ruce, nemáte tu možnost. Vyndáte 1, 2, 3 a vážete. Dobře navázaný forpasovník vypadá třeba takhle. Vidíte, že jsem se snažil. Je to vázáno ručně. Já jsem stará škola a všechno vážu ručně. Samozřejmě v dnešní době už jsou různý ruční nebo elektrický vazače a smyčkovače, ale já to dělám pořád všechno ručo. Takže to jsme si řekli, proč ten forpasovník. Co všechno vlastně na ten forpas, tedy návazec, potřebujeme? Háček a vlasec. Jednoduchá záležitost. V dnešní době je dobré používat třeba magnetické krabičky. Ty krabičky jsou magnetické, háčky jsou většinou dělané ze železa nebo z nějakých drátků, který ten magnet udrží, není co řešit. Pokud ty háčky nejsou odlehčené, které jsou třeba určené pro kapraře na zvednutí kuličky na popku, ale o tom to není. Ale tohle vynikající záležitost. Druhá věc, na druhé straně takzvaný lupovač, tedy český smyčkovač. To je taková ale pomůcka chytrá, kde vemete vlasec, naberete, uděláte jednou, dvakrát otočka a smyčky. Ale já jsem stará škola, já ty smyčky pořád dělám přes prst. Jak udělat tu délku, aby byla pořád stejná, je úplně jednoduchý. Můžete začít z jednoho nebo druhého konce. Někdo udělá smyčku, naměří si přes špendlík nebo přes nějakou hranu, která označuje, si naměří délku, stříhne a drží pořád stejnou délku toho vlasce. To znamená, že vám to vyjde. Někdo to dělá obráceně. Já jsem stará škola, dělám obráceně, navážu háček zapíchnu do forpasovníku, vohnu ho přes tu hranu, kde má bejt, a ten vohyb navážu 1, 2, 3 smyčky, hotovo. A vždycky se mi to plus, minus, jak vidíte, se mi to povedlo. Plus, minus, nemá nějaký milimetřík, nemá vliv. Ale samozřejmě, pokud by tam byl rozdíl centimetr, tak třeba při plavačce už je to velikánský problém. V dnešní době, znovu zdůraznuju, jsem stará škola, vážu všechno rukama, ale jsou lidé, kteří třeba zaměstnání mají hrubý prsty nebo nemají cit v té ruce nebo něco. Existuje spousta šikovných pomocníků. Na jedné straně říká se tomu lupovač nebo smyčkovač, to je takováhle pomůcka chytrá, kde vemete vlasec, naberete, uděláte 1, 2 otočky při smyč a máte smyčku, ale já to nepoužívám, ale dobrá věc. A na druhé straně jsou různý vazače háčků od ručních přes elektrický, kde vemete, zaháknete háček, uděláte vr, háček navázaný. Ale znovu zdůrazňuju, já jsem stará škola. Tam, kde se anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku, a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný snílek a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, bez kraze z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku, kazna je takové. Hospodský sudy válí, starosta pěnu chválí,
tequila je červí ráj. Broďáky nasadíme, večer až nahodíme a žížali pak svý prémaj. Houpat se v síti, veselý kvítí, začíná líst do hlavy. Měsíci na hladině s úhozem popěvuje, jo, tam dole u vody. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej vrchu, v zeleném saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu, a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej vrchu, se vrátíme k historii forpasovníků. Já jsem začal chytat strašně, strašně dávno. A tenkrát nebyl tak otevřený trh a bylo tady nabídka jenom z několika málo a byly strašně drahý. Tak jsme se museli nějak poradit. Samozřejmě klasický zásobník návazců už logicky může být třeba kousek polystyrénu. Taky jsem to tak dřív dělal. Zaháknul jsem máček do polystyrénu, na druhé straně špendlík. Lehký, rychlý, levný, ale jakmile se ten polystyren strčil do kapsy, nebo jste ho dali někam do tašky, nebo do něčeho, tak velikánský problém, většinou se ten vasec narušil, nebo se za něco chytil, nebo se roztrh, což nemělo kryt. Logicky to vedlo k tomu, že jsem svému tátovi sebral golu, tohle, vidíte, a polystyren jsem do toho vrazil. To znamená, že tady vidíte, je to někdy v roce 1990, to je hodně dávno, ale polystyren, kde jsem si napsal důležitý informace, 0,10 vlasec, tady vidíte rok, zapíchnul jsem špendlík a taky to šlo. Dobrý bylo, když jste to zavřeli, hele, nic se tomu nestalo, perfekt, akorát, že se to moc tátovi nelíbilo, protože gola se valela v šuplíku, že jo. Tak jsem si vymyslel jinou šikovnou věc. Tohle je ještě starší než cokoliv. Tohle jsou vlastně desky, tvrdý desky. Já jsem do těch tvrdých desek vrazil karton, který jsem oblepil průhlednou lepenkou, zapíchal jsem nahoře špendlíky a tady dobře vidíte rok, vidíte ty špendlíky a je to rok 1980. Je mi jasný, že už je to hodně dávno a někteří z vás ještě ani nevěděli, co je to plavačka, ale já jsem takhle začínal. Úplně jednoduše, ono už se to trošku slepilo, protože přece jenom to tam je zavřený nějaký pátek, dneska už mám klasický forpasovníky, ale když se mi to podaří to odtrhnout, když se mi to asi podaří, ale úplně jednoduchý. Tady vidíte, jaký se používal tenkrát vasec, nějaký snap nebo quatron, 0,08, já jsem to měl ty forpasy popsaný, na druhé straně vidíte, že se chytala třeba stroft, tenkrát tady toho moc nebylo na výběr, dneska se odevřel trh a je toho vagon. Ale ještě jednou vidíte datum, rok 1980, to je sakra dávno. Fungovalo to, vidíte háčky. Bohužel, asi těžko bych je dneska použil, protože všichni víme, že každý vlasec, který je vystavený sluníčku, vzduchu, tak prostě chemie funguje, to znamená, že ten vlasec stárne. Něco jiného by bylo, kdybychom ty vlasce vzali a zavřeli je do ledničky, nechali je při stálý teplotě 5-6 stupňů a ve tmě a v chladu. Takový vlasec vydrží dlouho, ale jakmile to dáte na sluníčko? Špatně. Ale tady jenom jsem chtěl ukázat trošku nostalgicky historii, že i taková věc fungovala.
Samozřejmě dneska je to jednoduchý. Dneska jdete do obchodu, vyberete si forpasovník, jaký potřebujete, podle kapsy, nebo podle tašky, nebo podle vesty, nebo podle toho, co potřebujete. No já tady jenom ukazuju, že hele, takhle jsem měl devítku, takhle jsem měl desítku, takhle jsem měl dokonce pětku vlasec. Asi někteří z vás ani nevidí, ani v životě chytat nebudou 0,05 vlasec, ale vidíte, to byly háčky 22 a 20 většinou na patentku. A i takový háčky se tenkrát chytali. Tak jenom trošku nostalgie. Dneska už to funguje tak, že v dnešní době je to tak posunutý, že hele, tady, trošku se chlubím cizím peřím, ale hele, tady máte jasně napsáno. Háček, vlasec, takhle vypadají navázaný a připravený forpasovníky. Je to v plastu, je to na magnetech, dobrý nápad, a nic se tomu nestane. Takhle vypadá třeba jiný forpasovník, vidíte navázaný háčky, krásně na sobě. A dneska ta technologie postoupila jedno od jaký firmy, tady vidíte třeba jiná firma. Takhle to vemu, jenom tady udělám cvak, cvak, zaháknu, je tam napsána míra, kolik potřebuju, 22, 20. Tady jsem vám ukázal třeba můj forpasovník, který vypadá takhle. Hrozně důležitá věc, napsaný vlasec, jaký to je 12, háčky už si nepíšu, ty vidím. Krásně to vidíte, že můžete si udělat dílku, jakou potřebujete, důležitý, aby byly stejný. Pokud budete potřebovat třeba forpas, který je delší, vemte si, že tohle má 50, a abyste si udělali další ten forpas, tak úplně jednoduše. Zaháknu háček, smyčka, smyčka a zapíchnu špendlík. Potřebuju metr, háček, smyčka, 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 zapíchnu. Když to sundám, vám vidíte, úplně jednoduchá záležitost. Samozřejmě forpasovníky, tedy zásobníky návazců, nejsou nekonečný. Můžete si je koupit, jaký potřebujete. Široký, placatý, dlouhý, tlustý, tenký, ale tím, jak ho odvíráte, zavíráte, za čas odejde. Já vám chci ukázat jeden z nejstarších, takhle se rozhlídnu. Krom toho, co jsem vymyslel a udělal, já ho zrovna nevidím, ten starý, tadyhle někde bude. Hele, třeba se vám stane tohle. Prostě tím, jak to odvíráte, se to vlomí. No a co? Funguje to furt. Důležitý je, že ta hrana, kde jsou ty háčky, je schovaná. Že se tomu návazci ani tomu nic nestane. A zase důležitý popsáno. Tady vidíte vlasec, tady vidíte, že to je rok 2010. No a co? Tím, jak se tomu potřebovalo, vydrželo to 10 let, co má být. Jsou bohužel takový, který se rozpadnou dřív. Tohle je můj nejstarší forpasovník. Odvírám, zavírám a ta firma to asi udělala velmi dobře, protože jak vidíte, je tam někdy napsaný rok 2006. Máme 18, to znamená, že to nějaký pátek vydrželo, ještě to furt drží. Ale nikdo si nemůže myslet, že tahle hrana neprdne. Když prdne, vemete lepenku, slepíte. Tady vidíte, hele, takhle se to prostě roztrhne. No a co má být? Roztrhne. Když vám to vydrží 2-3 roky, vemete takhle průhlednou lepenku, nebo nějakou, hele, slepíte. Vidíte to? Takhle tam šouknete. Přelepím, no a co, se to roztrhlo, ježišmarja. Není to druhá záležitost, stojí to 200, záleží na výrobci samozřejmě a je to fouk. Slepím, podlepím, hotovo. Mnozí z vás se ptají třeba, jak se dávají ty háčky na sebe Moderna. To je poslední výkřik, který existuje. Místo, abyste měli ten štos forpasovníků, který mám já, tak to dáte všechno do jednoho na magnetech. Tady máte, sem se dá smyčka a můžete si udělat ty forpasy, každý jak potřebuje dlouhý. A teď mnozí se ptají, jak se to dělá. Hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a dám jich 10 na sebe. To je 80. 1, 2, 3, 4, 4x8, 320 háčků. Já jsem začal ráno vázat a ukážu vám, hele. Takhle jsem 4, ale dáte jich tam až 10. Prostě jednoduše, když je potřebuji odebírat, vemu jeden háček, odeberu druhý. Naprosto stejně, krásně. A říkám, stará škola, zaháknu háček, tady udělám takhle ohyb, ten sundám, jedna smyčka, druhá smyčka a je to naprosto stejný. Je jedno, jestli to vážete přímo na tom, nebo jestli si zapíchnete špendlík nebo nějakou značku, to je jedno, na čem to vážu, ale vždycky plus minus milimetr, ale tady vidíte, že je to naprosto stejný. Jen jsem tam napsal, že to je 12 vlasec a rok 2 2018, to znamená únor 2018. To je pro vás strašně důležitá informace. A sem se jich vejde hodně, ale hlavně, ať to dáte do jakýkoliv tašky, do čeho, vydrží to nějaký pátek, si myslím. To, co když jdete k vodě, tak je úplně jednoduchý, tak jak jsem si to kdysi udělal já. Vemu a napíšu si.
Tady má třeba někdo napsáno, kamarád Honza, háčky. Já jsem si tam vždycky napsal, že to je na 10, na 11, na 12. Vzal jsem podpasovník a viděl jsem, že tam je všechno 12. Takhle to vypadá, když to máte připravený a jdete k vodě. Jo. Vidíte, kolik se tam vejde háčků? Můžete trhat a trhat a trhat. Úplně radost. Ovšem, zažil jsem taky závody, kde vedle mě seděl závodník, utrh, nahodil a vzal druhej a mezi tím vázal. Jo. To znamená, že mohl prošvinout závěr a nesoucedil se, protože většinou, když máme táček do pusy a čerta váza, v té chvíli je závěr. Bývá to tak v praxi. Samozřejmě štěstí přeje připraveným a když jste připravený u té vody, tak se nestresujete, nenervujete a můžete se soustředit na vlastní chytání. Nehledě na to, že když je venku mínus, tak asi mám mrznou ruce. Že jo? Ale to už jsme si řekli. Časem si každý oblíbí nějaký vlasec, nějaký návazcový vlasec. Já jsem za svůj život jich vystřídal desítky, možná stovky, ale vrátil jsem se ke 4-5. Oblíbíte si ho, vyzkoušíte si ho. Je blbost jít a koupit toho kilometry. Dobrý je jít, koupit si kolečko, zkusit udělat pár návazců a když vám to kolečko drží, netrhá se, tak máte vyhráno. Ovšem může se stát, že v tom obchodě, kde ho kupujete, leží to kolečko měsíc, půl roku, rok, sítí na něj sluníčko a ten vlasec takzvaně stárne. Můžete trefit starý, nezanevřete na to, zkuste ho koupit jinde, protože když vám ten vlasec jednou sedí, tak to může být vina toho prodávajícího, že ho tam nechal dlouho. Většinou si ten vlasec vyzkoušíte jedna, dvě, tři ryby a víte, že ten vlasec drží. Já jsem si oblíbil několik značek, tady jich je třeba pár, nechci jim dělat reklamu, ale jsou fakt dobrý. Pokud chcete začít, určitě Angličani Drenan, luxusní záležitost. Italové Mimetics, luxusní záležitost. Další Italové Florina, luxusní. Ale těch značek je daleko, daleko víc. Ale zase, když si něco oblíbíte a drží to a netrhá se to, tak proč byste hledali něco jiného, že jo? Existovala jeden z nejlepších vlasů, který byl, jmenovalo se to Tortule. La Tortula, dělala to firma, myslím, X21 nebo La Sirene, byli to Francouzi. Bohužel se k nám nedostal ten vlasec. To samý Ghost Duch, myslím, že ta firma se jmenovala Milo. Ale zase se ten vlasec ke mně nedostal, tak proč bych ho schánil, když jsem si našel náhradu a ta drží. A úplně stejně to udělejte vy, ať se ten vlasec jmenuje, jak se jmenuje. Když víte, že vám drží a že mu věříte, tak nemá cenu hledat něco jiného. A je blbost mít něco navázaný takový, něco takový, něco takový, něco na takový. To můžete při zkoušení, ale ne, protože pak nevíte, pak tápete a blbnete. Vemte si, že něco praskne a vy nevíte, co to bylo. Jakmile vám ten vlasec drží, věřte mu a chytejte ho. Úplně stejný to je s háčkama. Oblíbíte si nějaký háčky, zase existuje na trhu strašná spousta háčků, těch firem, co se sem dostalo. Vy si ty háčky oblíbíte, já jsem si tam napsal velikostně ty háčku, vidíte, je blbost tam sát rok, protože háček vydrží hodně dlouho. Někdo má rád červený, někdo má rád růžový, někdo fialový, to je jedno. Já z praxe vím, že fungují ty červený, když chytáte žížalu nebo patentku, velmi dobrý. To samý háčky, které jsou nelesklý. Bohužel se hodně stává, když svítí sluníčko, tak háček, který je lesklej, tu rybu odradí, ale to se bavíme o závodění. Při normálním chytání máme to jedno. Navíc většinou, když nastražuju kousek housky, většinou ten háček je kouká jenom špička. Žížala háček kouká špička, tam je úplně fuk, jaké je. Pro vás je strašně důležitý ten háček, aby byl ostrý. Ostrý háček poznáte tak, že když se ho dotknete, hele, tak vám zůstane, takhle vám zůstane vyset na prstě. To znamená, že to ostrý je opravdu luxus. Ale nejlíp to poznáte tak, že vemu červa, napíchnu červa na háček a chytám. Chytnu první rybu, druhou rybu, třetí rybu. Když při čtvrtý rybě už nepropíchnu toho červa, tak ty háčky jsou špatný. Většinou jsou chemicky ostřený a dobrý háčky musí vydržet minimálně 5 červů, co znamená 5 ryb. Když při prvním háčku už nepropíchnete červa, okamžitě je vyhazujte, to jsou špatný háčky. Dobrý háčky jsou takový, kdy opravdu jsou háčky, které vydrží 10 těch ryb. Ale to zase. Oblíbíte si nějaký háčky, nekupujte jich tu, nekupte si bytlik, vyzkoušejte. A pokud funguje, tak je to jasný. Věřte jim, je to jedno. Akorát někdo používá ramínka, někdo očka. Já osobně preferuju ramínka, a to z toho důvodu, že my používáme takzvaný vyháčovač, tedy obůstek. Obůstek je něco takového, já to ukazuju, protože tam je smyčkovač. To znamená, že já zaháknu vlasec a té rybě zajedu do huby, naberu ten háček a vyndám ho. A když je tam očko a ten háček je větší, tak vám většinou ten obůstek od to očko urazí ten háček. Proto závodníci, který chytají drobnější rybu na malých háčcích, používají zásadně plošku, to znamená ramínko, ne očko. Ale je to zase o tom, někdo
používá očko a veme si takovej obůstek, který tam projde. Je to zase jenom o tom si to oblíbit. Takže neděste se teďko, když jsem řekl, že to, protože třeba při dírkaření já používám zásadně očka. To z toho důvodu, že ten háček líp pracuje, líp se váže. Ale zase říkám, oblíbíte si ho, chytejte ho. Tak to je asi tak všechno, co jsem chtěl o zásobnících neboli forpasovnících říct. Takže, ať vám to váže. A zas někdy. Ahoj. Tam, kde se Anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný snílek a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, bez kráse z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, já nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku, kasta jede na kole. Hospodskej sudy válí, starosta pěnu chválí, tequila je červí ráj. Broďáky nasadíme, večer až nahodíme a žížali pak svý prémaj. Houpat se v síti, veselý kvítí, začíná líst do hlavy. Měsíci na hladině s úhořem poupěvuje, jo, tam dole u vody. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, v zeleném saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, v zeleném saku, gazda jede na kole. Je to ostrá. Pěkná hlava. Je moc hezká. Jo, ale mi chtěla udělat oprutný, má to jenom opřený v té hubě. Pojď, tak. Počkej. Tak. A ta je malá prej. 15 červíků vzala, nazjemněnej. Moment. No, můžeš. Zkusím. Chceš si ji změřit? No, má 50, no. Nic nemá. Ale... Dobrý? Jo. Můžeš si pustit.
Víš, jak má tu pigmentaci pěknou. Aho. Vidíš to? Jo. Jsou nádherný teďka to podzim. Ale jak drží, vidíš to? Jo, tak drží. Ta je nádherná, ty jo. Ona je tak blblá. Nech se zorientuje, no, a už je pryč. Ale viděl jsi, jak potržela krásně. Hele, a až... Tak tohle nám tady plave. To je úžasný. To je rybačka.